Tak dobrý den, ahoj. Ahoj. Máme tady vylosování naší soutěže za auto Service Pickup. A tak, aby jsme teda to konečně, protože se nám to malinko všechno posunulo, tak se omlouváme, ale soutěž už je tady a jdem na to. Máme tady všechny lístečky. Andrej nám to vylosuje, protože to je naše velká posila, jak za BMW Liberec, tak za všechny ty aktivity, co za ten rok udělal, tak chci moc poděkovat, proto bude i losovat. Takže shrneme si to, budeme losovat od třetího místa, 10 vůní Kalifornia, druhé místo plnění klimatizace, pilový filtr dezinfekce a první místo je proplach automatický převodovky, včetně filtru, vole na proplach a práce. Druhá varianta, kdybyste neměli automatku, tak se bude dělat kompletní servis, což znamená všechny filtry, volej a tak, co k tomu patří. Takže jdeme osovat. Takže třetí místo. Místo vyhrává Marek Vilou. Třetí místo. Druhý místo vyhrává Matouš Matouškovič. A první místo vyhrává Franky Name Lubaty. Takže moc za všechno děkujeme, bylo to fajn a přejeme hodně zdraví, štěstí do roku 2019 a hodně úspěchů. Tak jo, tak čau, mějte se, ahoj.